Než video začne, tak vás chtěl upozornit, že ve videu nebudou cenzurovány žádné vulgarizmy, protože si myslím, že to k horovkám tak nějak patří. Děkuji. Ahoj, čau! Vítejte, dámy a pánové, dámové, pánové, dámové, u dalšího videa! Ano, Five Nights at Freddy's, Help Wanted VR, dneska ta jednička, koukněte tady, počkejte, kde to bude, vole. To je zrcadlo. Uděláme to takhle, ty ukážeš tam a já tam. Dobře, tady? Ne, tady. Jo, přesně tady. Někde tady. Na jedné z těchto dvou někde stran. Na těchto mezi světových stran máte video. Ano, které jsme točili dneska Gainixovi. Můžete na to kouknout, protože ty videa na sebe samozřejmě navazují. Přesně a tak. Jdeme teda na jedničku teďka. Ano. Dejte like, odběr a jdeme na to. Jdeme na to. Ano, jupi. Pokud jste neviděli Tomovo video, tak jednak nechápu, co tu jako proč jste ho neviděli, ale on taky nechápu, jak můžete, nějaký... Já nechápu, jak můžete existovat, aniž byste viděli moje video. Kámo, tak jdi do prdele. Price counter tady chce. What the fuck? Co to můžu dělat, jako kde? Když tam máš tam nějaký míč na nějaké takové tabulce a když na něho podříš, tak dostaneš míč a můžeš házet potom. Máš tam odměny před sebou prostě? Odměny mám, nevidím a ten míč. Měl bys tam mít tabulku s míčem, že tam můžeš navolit. What the fuck? Jo a jo, aha. I teď je byl. Děkuje. Co chce? Foxíka. Já nevím, jestli to chci dělat. Musím se kouknout za ten pult a bojím se, že na mě vole, i tady vole v mirumilovní zóně na mě někdo vyleze. A já to jako, když to trefím, tak to mám. Nedalo mi to. Mně taky ne, pravda. No to je. Return to menu, dámy a pánové, jdeme na to. Night 3, nechceme to zdržovat, nemáme, no i když teďka už vlastně máme času docela dost, no. Nechce se mi do toho, ale nechci to zdržovat, protože to bych zase trvalo dlouho. Hello, hello. Ale to je divný, jak tu jsou ty titulky. Jo. Ty to můžeš tipnout a pak to nemusíš poslouchat. Ne, stočnu. No právě. Zjedíme se po, no. Bude trošku hovno rozumět, tak jsem to tam zapl. Okay, jenom pro zajímavost. Co? Jenom pro zajímavost se to tam napsal. Jo, okay. Až mi zaskočilo. Podíl jsem tam ten papírek. Jo, dej mu tam ten bordel. Kam zmizela čika? Jo, tady, sedmička, hajzle. Parada. Bonnie je tu. Sedmička, hajzle. Okay. To můžu kontrolovat takhle. Čika se despawnula. Jo, je tu, okej. Okay. Oni je stále tady. Foxy už chce vyběhnout, skoro teda. Já zavřu dveře a doufám, že vyběhne ten Foxy, vole. Oni je tu. Jaj, čeká je tam, okej. Okay. Na, Freddy se mi tu směje. A já taky. Wow. Už tam není? Teď nevím, jestli je tam, vole. Je to parata tady ze zadu, aha. By the way, u jeho videa, když jsme hráli normální FNAFko, tak jsem mu ho tak vyděsil, že se posral až, takže doporučuju se na to podívat. Ano, zavření šeny dveře, to není dobrý, ale já nevím, kde je ta čika. Tady je někdo, nebo ta, what the fuck. Come on, to je Freddy asi. Foxy, dobře. Bonnie je tu, okej, okay, takže levé dveře můžu otevřít, ale se nechce. Já jsem nezavřel, já jsem chtěl přestat svítit. Jo, je to Bonnie, vlastně jsem se like. Jaj, no a tak to nemůžu dát, vole, když tu furt někdo je, vole. Jestli, že mám v třetí a jem 30%. Proč tu hraje Freddy? Kámo, tak to ne. Co ti je? Okej, Bonnie je tam, ale... Čika. Kámo, co je ten co dělá ten Freddy? Já se omlouvám, že jakoby to neumím hrát. Ale já tu fakt nikdy nevidím Bonnieho, Čiku ani Freddyho, oni tu nikdo tu není. Na něco mám otevřím, mám 4% čtvrtá a jemka, jestli se omlouvám. To už? Ano, to je fakt nebylo nijak zaživný. Já se omlouvám. Ale je to těžký jak svině. Je to těžký jak svině, oni tu furt jsou. Počkej, můžu tam jít? Není tam nic teďka blízko mě? Já nevím. Že bych to zkusil. Tak to zkusil. Ale jakoby můžu tam projít, nemám tady dveře nebo něco. Aha, jako máš tam takovou trošku záslonu, jakoby. Aha, tak už to nestíhám, no. Už je to mám. Píče, vole, jsem se lag najednou. Předtím jsem byl úplně, vole, cold moment, vole, vůbec jsem se ho nalag. Ach jo. Pokus číslo 2. Jsem se, že to jsou Freddyho oči, vole, ach jo. Ach jo. Držu bu. Jako ty si se mnou povídat můžeš. Hm. Ne, ty jsi mi řekl držu bu, tak to jsem řekl tomu, vole. Jo. Já nevím, jo. Jak to je, vole. Je to William, vole? Nebo to je jenej? Já už v tom mám zmatek v těch postavách trochu. Těch postav je hrozně moc, vole, už se v tom neorientuju. Prstíky.
Ježišmarja. Wow, ne! Šikyňo, ok. Vlny, v pohodě. Je počkej, ta kamera je tak, takže oni když jdou tam dozadu, tak nejdou tady. Oni jdou jako jen, jaj. Co to je za zvuky, vole? To se mi hrozně nelíbí. To je kuchyně. Fox se chce vyběhnout, vole, ach jo. Čeká tu, ok. Na každé straně jede, ano. No počkej, tak kdo je tu? Dobrý, uznáváš, že ty roky nebyly moc hlasitý, ale někdo tu byl. To jsem byl já. Co se směje Freddy? No. Mhm, paráda. Pane Zajíc, volá, držte hubu. F do chatu pro mistra Zajíce. 58% a je 3. AM, kámo. Já to ale bez tak nějak poseru zas. Ne, fakt ne. Freddy. Kam já bych otevřel ty dveře, ale se prostě bojím Freddyho. Počkej, já mám zavřený dveře, aha. On běžel Foxy. A já jsem měl zavřený dveře naštěstí. Dobré. Bože. Ne, to zase projebu prostě. Že jsem posraná sračka. Ano. Ale já nikoho nevidím na kamerách, on tu nikde nikdo není. Paráda, Bonnieho vidím. A že bych viděl třeba někoho jinýho, šika. A já nevím, jak funguje Freddy. On se směje, vole, to... To není vůbec, ale dobrý, kámo. Já to projebu zas. Jo, já se omlouvám, fakt se omlouvám, je mi to strašně líto. Dobre, tohle můžu otevřít, ale... Kdo to dá? Jo, čika. Tak teďka to zkusím, jo? Jo, běží Foxy. Ne, aha, nestih to. Tak když ti půjdu, můžu tam, vole, jak daleko můžu? Já nevím, zkus to. A tak vole, ty vidíš, vole. Já nevidím. Mě to sará, vole, jsem to pojebal, úplně to vydal. Já se za to stydím, vole. Já to zachráním, šéfe. No, abys to zachránil, musíš dostat jumpscare. Do píče. Dáme si challenge. Buď to dám, anebo jumpscare od normálně někoho jiného než je Freddy. Pan Hejnik tady zachránil toho video, guys, já se fakt omlouvám, ale já prostě... Pan Hejnik si dopne. A proto mu dejte odběr. Přesně tak. Já myslím, že to video by bylo lepší, kdybych otevřel dveře, když byly velice blízko, ale... Fakt jako, zkuste si to v tom VR-ku. Uvědomte si, že ve VR-ku to máte jako realita. Upřímně je divný, když jste v tom VR-ku a teďka stanete v normálním světě, který je úplně nudný. Tak co je to tu za bordel, vole, zase? Co to tu dělá, vole? Zavři to. Halo? Mám problém s údržbou. Co to tu kurva je? WTF? Táhni do hajzlu. Tak, OK. Jo, já mám možná nápad, ty když moc přepínáš kamery, tak ti to bere více energie, mám pocit. Možná jo, no, protože jakoby ty kamery tam musíš mít víc zaměřit. Zkusíme to. Budem se koukat a už někdo jdem. Ty seš tady, tak to je pohoda, jahoda. Jo, ty se tam tež procházíš, jo? Tak jo. Kam jdeš, ty vole? Joha, já jsem na tebe asi, já jsem ti nevěnoval moc pozornosti, že už zase jdeš někam, co? OK, hodím to do piče. OK, čeká je v kuchyni, dobré vědět. I'm okay, don't feeling. Turn. I'm high on believing. Turn. A dál to neznám. Hey, turn. Hodím cupcake do prdele. Ale já jsem takhle posraný tady, já jsem fakt zvědav, jak budu hrát tu trojku, to je nejhorší, tam nemůžu nic zavřít. Ještě ideálně tam budu mít error, to já se tomu nevyhnu. Já můžu mít maximálně celou dobu zavřený oči, ale jako nic jiného neudělám s tím. V tý trojce. Čurák! Foxy, hlavně v klidu. Jo, dobře, ty seš tam. Furt tam seš, já tě tam vidím. Ha! Kde seš? Jdeš tu? Já to radši zavřu. 59% energie a mám 3 hodiny ráno. Ty pičo, zrovna jsem to chtěl otevřít a Freddy, vole. Tam. Jo. Co? Bonnie, dobré, tak tebe už. Ty jsi měl Freddyho na chodbě. Fakt? Ne, ty jsi říkal něco. Ne, ty jsi říkal, ne, že jsi měl Freddyho na chodbě. A co mám dělat teďkom, když tu mám celou familiu? Ne, ale vysvětli mi to, jak jsi měl Freddyho na chodbě, nebo... No neměl jsem. A proč jsi říkal, že to... No ty jsi říkal, že jsi měl? Ne? Ne? Ne, já jsem myslel, že ty jsi měl. Aha! Co jsi tam zhodil? Nevím. Co jsi tam zhodil, ty čuráku? Ptáka asi. Počkej, co? Já nevím. Já se bojím, já mám 4 hodiny ráno a 20%. Ty drž piču, Tereza! No tak jestli jsem jí zhodil barák třeba, tak se není. Kamo, ne, já to projebu. Čeka tu není. Čeka je tady. Co tam děláš? Dobré, GG. Zahrál jsem si videohru. Říkal jsi, že tě nasmí jumpscare na Freddy, ne?
To piče. Počkej, a s baterkou se na tom jak? 9% a mám 5 ráno! No, tak to se bude kucat nechat otevřené dveře. Nemůžu! Nemůžu! No, nemůžu! Musíš, kámo. Říkáš, že musíme jiný jumpscare aspoň. Počkej, já to možná dám. Už je pátá aspoň? Jo, mám 2%. No, tak to nevím. A už tam mám nějakou dobu tu pátou AM. Jo. Jenom jakoby co pak, jako když to náhodou, když to bude prvě, tak co? Já nevím. Říkal jsi, že nesmíš, tak ale... No tak už co s tím mám dělat teď? Tak dáš ještě jednou. Ne! Teda neříkám, že bych to na tvé místě dám, ale jakoby... Ty jsi ten, co to řekl. To vystříneš. Ne, ještě ne. No hele, já mám takový pocit, že jsi to nedodržel. Jak dlouho natáčíme? 24 minut. A jak moc máme času? 17.50. To ještě máme čas. Spíš o tu webku dál, ale tak to už tak to má z toho mobilu. Tak ještě jednou. Děkujeme. Dejte Tomovi prosím odběr, protože víme, jak jsem já posranej. Jakoby upřímně s dnešním výkonem ve FNAFku u sebe nejsem spokojen. Fakt se za to omlouvám. Ale jako, no tam je. Tak jo. Tom nás tady zachraňuje tím, že možná uvidíte i jumpscare. Ano. Já prostě, než ho tam uvidím, tak já to prostě nebudu otevřit. A nebo to taky dál, protože on jakoby... On dostal nedostávat jumpscary prostě, maximálně Freddyho. Ah! Hej, můžeš přestat chodit do piče? Tu jsou dvere, no dobře, tu jsou dvere, ano. V pohodě, Foxy. Aha, vy jdete kam, vole? Kdo? Ti dva. Jsi teďka ukázal, jako kdybych je viděl. Ty pičo, to co je za hudbu? Já bych potřeboval názvy. Kamo, z ničeho nic mám prostě v uchu. Pop. Mě zajímá, jestli budou tam za mnou, jestli je můžu uvidět takhle kolekce. Tak jedna ráno, mám 82%. Dobre? Jeden? Seš tady, já to od... Ne, dobré. Ne, ty už se hýbe, dobré? Tak teď už to neotevřu. Co to slyším za kroky, vole? To tam přišla půjde, že se ti chce chcát, nebo co? Kde seš? Kurva. Kde? Ty seš tu. Kde je Chica? Kde je Freddy? 3 ráno 60%! Dobré? Foxy, hodná. Ty jdeš kam? Chica je tu. Nevidím malé Bonnieho. Já mám uzavřené obě dvě dveře, já bych neměl. Ok, ty seš tu. OK. Bonnie je tu. Díky bohu! Díky bohu! Díky pes, vole! Ne, kam jsi šel? Dobré, tady šel. On tvoje nebude, jumpscare nebude, on to dá, ty vole. 4 ráno, 35%. Prosím. Ty vole. Prosím. A je. Vole, Freddy. A Freddy. OK, já pro video, já to otevřu, ale chrán tě ruka pambu, vole. Jestli tam budeš. Dobré, díky. 19%, 5 AM. No dobré, ty tam seš. S tebou nic neudělám. Kvít, jenom tyhle ty dva hajzny musím čekovat. Ty jsi tam stůj, vole. Ty jsi mi úplně uprdele. Foxy teď už na mě čumí. Bonnie? Chica tu není. A! Co to bylo? Já tu mám Freddyho! Já tu mám Freddyho! Fakt? Jo! Jako na kamerách ho vidím, ale kámo, mám 5 ráno a poslední procento a mám v piči dveře. Do piče! Prosím! Cože? Už mi to zaslo, ale mám 5 hodin JO! Tak on to fakt dal, no tak já nevím, kámo. Lepší než jumpscare Freddyho. Tak co, dostanu za dáreček tentokrát. To se všeobecně celý dnešek byla nějaká docela ta jednička na tle, tak jumpscarenul někdo jiný než Freddy. Nejasi, tak tam nechci, aby ti jumpscarenul někdo jiný. Máme Night 4 před sebou. Ale to dáme někdy jiný. Hej, víš co bych udělal? Já bych normálně teďkom točil jakože FNAF 3 a normálně takhle pokračoval. A potom udělal samostatnou ještě sérii, kde děláme ty poslední levely a fakt se to snažíme dokončit. Čeká na však, to jsem říkal u té FNAF 1, že se k tomu vrátíme pak, až to dokončíme. Výborně. Dámy a pánové, to by bylo z dnešního videa všechno, takže mě moc doufám, že se vám líbilo. Poslední dnešní video dokoukali do konce, tak tady určitě mrskněte like, protože se vám vlastně líbilo. Dejte odběr jak mě, tak Tomovi, sdílejte, prostě dokoukali do konce, napište třeba hashtag posranej Neptun. A my se s váma loučíme a uvidíme se... JO! A uvidíme se zase třeba u FNAF 2 nebo jiného videa. Ano. Ahoj. Čau.